Takže to znáte ze včerejška. Podlaha už je po Burčáku umytá. Burčák je nakoupen. Nechcete tím říct, že to proletělo těma tenkama. Takže to byla akce Škola pohody, tam byly ty přešinky na dortě, že v rámci těch financí jsme si tu udělali nápis, na fasádu jsme si dali ty létající balóny, to jsou takové krásné přešinky, které opět ten let zvýší. Pak jsme přistoupili na rekonstrukci veřejných nebo sociálního zařízení, tady se nám podařilo získat peníze z nadace ČES. Vidíte 390 tisíc investice, 200 tisíc nadace, 50 na 50, to je celkem příjemná věc. Nadace ČES má několik takových sekcí, kde můžete žádat oranžová hřiště, oranžová kola a potom je takový regionální program, a protože v Hronině máme elektrárnu Hronín, která patří pod ČES, takže jsme se pokusili dostat do toho programu regionálního a za patronace jednoho člena nadační rady se nám skutečně podařilo dosáhnout na rekonstrukci záchodu. Vidíte, jaký je v tom rozdíl. Tak. A pak už jsme šli do takových malinkých, menších projektů. Maminko, tatínku, pojďme do knihovny. Tento projekt byl financován Jihomoravským krajem v rámci programu podpory pro rodinné politiky. Tam vždycky namýšlíme takový balíček aktivit, že jsou tam odborné semináře, byly tam ty tematické kufříky, a co je pro nás podstatné, tak je vždycky nákup literatury. Protože Maruška mě vyčítá, že dáváme málo peněz na nákup knih, to je pravda, ale o to je to víc motivující, abych ty peníze sehnal někde jinde, takže tady jsme sehnali 20 tisíc na nákup odborné literatury a dětské literatury z Jihomoravského kraje. A kolik dáváte těch peněz? Maruško, kolik dáváme? Kolik ti dáváme? Já jsem mě neposlouchala, my se bavíme. Kolik ti dáváme? Ročně na knižky. Řekla bych, že takových status quo 15 let 50 tisíc. Jsme se bavili o dotaci. 50 tisíc už dlouhodobě, žádná DFH, žádná valorizace. Ale děkuju. Naštěstí já mám jedno ucho, takže z této strany neslyším, co na to. To je v pohodě. Ta akce byla velmi úspěšná, my jsme původně mysleli jenom na ty majetky, jakože se opéříme, že vymyslíme projekt, pseudoprojekt, budeme mít prachy na knížky a zaplácáme to nějakými semináři, ale ono se to bohužel, nebo bohudí, chytlo a ty maminky na mateřských dovolených nám tam začínají chodit a myslím, že to budou dětaké akce a to je první měsíc. Bohužel to Mařenka podskákala. No. Ne, to je příjemné. Jsou ráda, že tam chodí. Ale je to dobré, protože ty děti si zvykají na literární kulturu od počátku. Tak teď mi vypojí, to je certifikovaný produkty Jihomoravského kraje. To jsou ty tematické kufříky, to jsou ty přednášky. Dalším takovým nápadem je vytřískat peníze pro knihovnu. Je spolupráce s Elektrovinem, to je společnost, která nám odebírá ledničky, staré ledničky, pračky, bioelektroniku, mixéry, mikrovlnky. A oni tam mají opět nějaké motivační programy, kde dávají buď za to, že splníte nějaké kvóty, ale je tam i sekce na propagaci osvětu environmentální výchovu, takže my jsme si vymysleli projekt Přijdíme s Elektrovinem, kdy jsme děti poslali, dvě třídy, tuším řediteli, že, na exkurze, kde začínali jsme v Ratiškovicích, to nás nic nestálo, to byla čovka, skládka, kompostárna, pak jsme jeli na velkou skládku do Těmis, skončili jsme v třídírně odpadů ve Starém Městě v Kovostýlu, je to velmi poučné, pak jsme skončili ve spalovně v Brně a opět k tomu byl balíček, bylo to, že v rámci principu udržitelnosti tohoto projektu nákup environmentální, ekologické a přírodovědné literatury za 5 tisíc. Jak vidíte, tak skládáme ty penízky po tisících.
knihovny za 3,5. A Marušce je to pořád málo. Děkuju, děkuju. A je vám teď jasný, že jste nasadil bruka do hlavy všechního věcí, ne? No, jako... Já mám jasný, že to je správně. Já si myslím, že je to správně, že to je ta obec by se měla postarat o knihovnu. To není jenom knížka, to jsme tady. Takže děkuji vám za pozornost, přátelé. Jíbiště, kterýho jsem tady někde zahlídla. Takže jsme moc potěšení, že jste za námi přijel. On to stejně nevnímá. On to nevnímá. On nevnímá. Tak jo, tak prosím. Děkuju. Je tam nějaká prezentace? Já to zkusím takhle. Budete mě slyšet bez mikrofonu? Zkusím vystoupat z téhle prezentace, když to mám. Už mám radši. A zkusím se hledat. Vždycky mi připadá, že to důležitější už řečeno bylo. Vždycky ne, ale skoro vždycky. A tentokrát, mi to připadá mnohem víc než jindy, že to důležitý bylo řečeno. Takže já budu pak teda, jako, abych se zhostila, tak řeknu pár slov k tomu, co jsem měla, ale já budu glosovat pár věcí předchozí. Za prvé k předřečníkovi. Naklonovat. Já nechci žádný klony. Letos je tady v auditoriu, letos tu včera bylo v auditoriu starostů dva, nevím, jestli teď nějací nepřibyli. Je to dobrá inspirace, vozte si sebou na tyto semináře starostů. Fakt je ten, že asi tady většinou budou i další nastavení, starostlé pozitivně nastavení, ale myslím, že pana doktora Šťastného by mohli slyšet i někteří pozitivně nastavení. Je to mimořádné, pro ty, kteří tady včera nebyli, my jsme totiž byli svědkem přírodního ukazu. Paní kolegyně nám povídala o té knihovně a tak jako všecko hezky řekla a říká, už máme všecko a za ní stál takhle stranou pan místostarosta a dělal takhle. A teď jako periferní vidění, ne, nemáme, on říká, máme ještě daleko sáhlé plány. A já jsem říkala, přátelé, to je vrchol, ke kterému lze dojít. Knihovnice už je spokojená, tak jako na knížky by mohlo být víc než 50, tomu rozumím. Ale je vlastně spokojená, má všechno a místo starosta, respektive obec v tomto případě, má ještě další plány s ním. To je to, kam bychom se měli prostě dostat. Tak, pak bych dál ještě... Vy jste říkala, teď budou ty odborné knihovnické přednášky. Odborné knihovnické přednášky začaly od rána. Já teda se hluboce skláním před tím, co jsme tady poslouchali o Verbuňku a zejména před tou nominací. Prosím vás, zkuste si to znova v hlavě promítnout, případně si to někde stáhnout, vy jste odkazovala. Takhle mají vypadat naše metodické materiály. Tam nebylo slovo navíc, ale nic tam nechybělo. Jestli jste to vnímali, tak tam opravdu u toho, až mačistickýho teda, jo, já jsem okej. Ne moc militantní feministka, tak jako trošičku. U toho Verbuňku, který je prostě chlapskej a pávové, nebo Verbuňku, to je jedno, prostě je to nic. Ale protože my víme, že ta Evropa vůbec ten, jo, gender, byla tam tady. A už i žena prostě do toho Verbuňku, a teď tam byly ty krásné holky v těch krojích. Výborný, prostě metodický vzor, žádný pokecávání, žádný dlouhý vysvětlování, úžasný byl. Ale vy jste můžu říkal, že to bylo samozřejmě. Já s dovolením budu reagovat. Je to Verbuňk je mužský improvizační tanec. Ale pozor,
ty ženské jsou v tom taky. Nejenom, že musí připravit kroj, protože ženy spíš ten kroj nekošíme. Ale je potřeba vědět, že v tom tanci je taký kus takové mužské pýchy předvádění. Jasně, bez nás by to nebylo, nikomu rozumíme. Bez těch ženských by to nešlo. A čím si představte, že podobný názor se objevil i mezi ženskými na festivalu ve Strážnici, který chybí ženské zastoupení v porotě. Já si myslím, že tomu nelze vyhovět, protože ženské to nikdy netancovali, oni to, jak to mohou tomu rozumět. I když se tančí většinou pro ně, tak to netancovali. Nicméně máme tam takový institut a to je právě soutěž diváků. A soutěž diváků, která je velice populární. A ten vítěz se někdy nekryje se stanoviskem poroty, jindy kryje, ale v každém případě ten, kdo vyhraje u diváků, postupuje do finále. Ten postupuje. A abychom zamezili tím řečím, tak jsme do toho nominačního listku dali okénko muž, žena. Určitě ono není soutěž. Tipněte si, kolik ženských hlasuje, rozhoduje o verbu. 90%. To ne, ale zhruba 70% těch, kdo hlasují, jsou ženské. Vypněte si, kolik chodí mužů a kolik chodí žen do knihovny. To nevím. České republice všude na světě víc žen. V České republice enormně víc žen. O 11% víc než všude jinde ve světě. Ludvík Vaculík mě včera řekl do telefonu. Pozdravuji knihovníky, protože jsi mě ptal, co dělám, volal mě v noci, jeně smutno, Josef. A on mě řekl na verbuňk, sex je v tom, je to erotický tanec. Proto jsem tak líbí. Děkuji. Ty je opravdu ten spisovatel, není shodané. Jsme pochopili. Spisovatelé spolkovníků. Tak já jsem nechtěla tady vířit genderový problém, to vůbec ne. Ale znova připomínám, ten návrh na tu nominaci, nebo ta nominace byla úžasná metodicky, držme se tohohle. Propnuté špičky a vysoko zdvižená kolena je srozumitelná terminologie všude po světě. My někdy s tímhle zápasíme, naší terminologii nerozumí nikdo, komu chceme přeložit. Moc se mi to líbilo, bylo to úžasné, kromě samozřejmě verbníku jako takového. A potom teda už, že za 5 minut končím krásně. ještě jsme byli svědkem mimořádné metodické ukázky, jak má vypadat řečník. Jako všichni byli výborní, ale v tom druhém vystoupení u pana Holcmana. Jste to zaregistroval, když vyskočil na koni a když se skočil z koně a dopadl teda. Prostě jsme to viděli. Zjišťuji, že kombinace právník, spisovatel a herec, vědí ochotnictví, je ideální. A my bychom měli mít z každého trošku knihovně, takže teď se konečně posouvám ke svým 5 minutám. A jestli mám už jenom 4, tak mi to řekně. Ne. Tak mě prostě, bokně mě rozdá. My máme nějaké povinnosti v té obci. Pořád si do nich říkáme, takže si to přečtěte, nebudu to opakovat. A já si myslím, že máme taky jednu dobrovolnou povinnost. A to je tady, my mezi sebou, my z Malých Vesnic, nebo z Malých Vesnic. Pomáhat lidem nacházet vztah k té vesnici. Já vím, že tady v tomhle auditoriu, speciálně po těch dnešních prezentacích a tady v této obci, je to vlastně pitomost, že vystupuju, protože tady jako nevědějí, proč o tom mluvím. A možná i v některých vašich dalších obcích. Ale já znám hodně těch obcí, kde je to úplně zásadní záležitost, kterou bychom si měli uvědomit. Víte, já znám v Jižních Čechách obec, kde žijí dva. Slovy dva
obyvatelé trvalí. A protože to není ani u vody, ani uprostřed hlubokých lesů, tak tam nežijou ani žádný lidáci. Takže až ti dva zemřou a jsou oba dva vysokého věku, tak tam bude úplně mrtvá vesnice o třeba 30 domech, se kterou já vůbec si nedojdu představit, co se stane. Kromě toho jsme svědky toho, jak se nám vesnice úspěšně dolidňují. Ale když v těch vesnicích jenom jakoby přespáváme a pak prcháme někam jinam, tak oni hledat ty kořeny je velmi obtížný. A já si myslím, že ty knihovny mají... Vidím počítač a to je všechno, co vidím, takže... Já si myslím, že ty knihovny mají strašně velký možnosti a když to nedělá nikdo jiný, tak je to povinnost toho, kdo to dělat může. To jsem se letama naučila. Proto pak někteří dělají všechno, což taky není dobře. Tadyhle v Anglii si vyspomněli, že knihovna je, ještě nejsem úplně tu věci, že knihovna je to místo, které by mohlo zvýšit úřad. A že by mohla vlastně dělat spoustu věcí, které se odehrávají na úřadě, kam lidi chodili neradi. Do knihovny v podstatě chodili lidi rádi, tak z týhletý knihovny udělali něco, čemu říkají one-stop shop. A řekli jim, když se dovzděláte, půjdete do toho, tak my vám vystavíme, zrekonstruujeme, dobudujeme knihovnu, zvedneme vám pracovní kapacity, zvedneme vám peníze a budete se mít dobře. A když ne, tak zůstanete knihovna, jaká jste prostě. Ta půjčovna, jsem tam nějaká akce. Tak ty ženský tam velmi dlouho zvažovali, pak nakonec do toho šli. Já vím, že na české poměry to takhle obvykle neprobíhá, ale z té knihovny je taková předsíní úřadu a v té knihovně se vyřizují všechny agendy až do okamžiku podpisu. S tím už se potom musí k příslušnému referentovi nebo starostovi nebo k někomu, ale ta knihovna přibrala tyhle ty funkce. Pořád ještě není meritum mé dnešní přednášky, ale je to jedna z věcí, která směřuje k tomu, co ty knihovny všechno mohly. Když se uvažovalo o rušení pošt, tak já jsem říkala, já to nemůžu vykřikovat moc nahlas, ale je tady určitá instituce, která zůstává v každé vesnice, no téměř každého, no má někdo zaniklo, ale to je knihovna. A když se uvažuje o existenci a neexistenci malé knihovny a o existenci a neexistenci pošty, mohl by někdo začít přemýšlet tímto směrem. Nicméně, stále o tom jsem neměla dneska mluvit, já jsem měla dneska mluvit o tom, že jako lidi, jako obyvatelé, jako už ani jako občani, si jako lidi ztrácíme paměť. Tak jednak je to přirozený proces, ale to nemám na mysli. Včera, už jsem si i říkala, že jako o tom nebudu vlastně moc mluvit tady v Ratiškovicích, a pak včera Andělka Tomanová vystoupila s tím povídáním o tom, jak se chlapci u nich v Želivu bavili, že toho Čapka Josefa, tady ho zabili ty komunisti. A měli tam napsaný rok 39. Ale vůbec jim to nevadilo, protože všechno, co bylo před jejich narozením, bylo za Žižky. A dobře, tak je to jenom malý projev. Ale historie našeho místa prostě odchází z jeho pamětníky. A většina té historie se dá předávat slovem mluveným, slovem psaným. Co jiného je předmět našeho činění. Takže kdo, když ne my? Já jsem totiž názoru, že když se historie ve škole vyučuje, ono samozřejmě tam se tak musí učit, v těch velkých strukturách, to je první světová válka, začala v roce 1914 útokem na Ferdinanda v Sarajevu, tak ano, někdo byl v Sarajevu, tam se chytá, ale to všechno ostatní, to jsou věci, které s ním nesouvisejí. Něco, co bylo předtím, než se narodila jeho babička, prosím vás, koho to zajímá. Ale když, a první se to válku už neprošvěhli, ale když budeme vědět, že ze sousedního baráku byl někdo za první světové války tam a tam, přivez do té vesnice, jeho pradědeček samozřejmě, strejda nebo něco takového, a
tak se ty věci učejí prostě úplně jinak. Oni do té školy musí mít ty základní data, určitě. Ale on se zatím nic neskrývá. Takže pak je jedno, jestli Čapka zabili v 68. nebo v 39. jestli to byl Franta nebo Petra. To je absolutní tragédie. Teda, no, není to dobře. Takže já jsem toho názoru, že bychom měli se snažit, zejména s dětma, pěstovat tu lokální historickou paměť vedení nějakých aktivit, tady je něco napsaného, vedení nějakých aktivit k tomu, aby si uvědomili, kde žijou. Co to je za vesnici? Proč má smysl tý vesnici žít? Jasně, když tam nebude práce, nebude tam žít stejně nikdo, protože všichni budou někam jezdit, ale to ještě pořád není, takhle, je to samozřejmě velmi podstatné, ale jsou lidi, kteří dojíždí a pak se vrátí někam domů. A nejenom spát, žít tam. A pak jsou lidi, kteří někam jezdí a jezdí přespávat a co nejdříve se odstěhují. A to se týká mladých, starý přenéhne. Teda, mě to je všechno. Já tam mám pár okruhů, a jeden ze zásadních jsou pro mě ty osobnosti. Jo. Ta identifikace přes významný lidi, nebo přes významný, ale významný, přes lidi, kteří něco dokázali, kteří něco uměli nebo umí. Já tam mám napsaný malikány. Jo. Já nemám proto jiný pojem, ale velikáni jsou takový ty, co je zná celý svět, aspoň celá republika, učí se o nich ve škole, ale pak jsou velikáni, který možná neznají nikde jinde než v tom regionu. A jsou to taky velikáni. Tak jsou to velikáni prostě třeba méně známí, ale jsou to, já jim říkám, malikáni. A naprosto geniálním a podle mě úplně nejlepším zatím, co jsem kdy slyšela, projektem, a už je to teda 10 let, já jsem byla včera úplně v šoku, byl tak, kde je? Je vzadu, Rok pravdy. Rok pravdy s velkým P, pro ty, kteří jsou tady po 120. No, tak ne, ale rok pravdy je rok Františka pravdy. Ano, ano. Když se řekne někomu z Ratiškovic pravda, František pravda, tak to pro něj nebude žádný jméno, ale zajďte si do Jelšova nad Nežárkou a zkuste se tam kohokoliv zeptat. A on vám řekne, prostě, kde se narodil, kde zemřel, kdy odjel z Jelšova a proč, protože knihovna tohle toho člověka, kněze, buditele, kojeho, omlouvám se, co ten průměrně spisovatel, prostě představila té vesnici způsobem celoročního projektu, s výletem, s navázáním spolupráce, a přes, protože teď bude 10 let od téhle akce a 110 let, nebo 210 let opravdová, 110 let opravdová umrtí, tak se ta navázaná spolupráce s městečkem a vesnicí v západních Čechách bude znova opakovat, rozvíjet a tak dále. A najednou je tady něco, někdo, kdo mě přičlenuje, kdo mě včlenuje do nějaké komunity. Já nevím, jestli to říkám prostě jasně, ale víte, já jsem se ve svém životě 13krát stěhovala. A no, že jo, narodím se v Ratiškovicích, umřu v Ratiškovicích a potom ty kořeny opravdu hledáte, ale dneska my jsme ve společnosti takový jako hodně mobilní. Lidi se daleko víc stěhují. Jsou tady mezi námi ti, kteří mají děti v Holandsku, v Austrálii, v Americe. Holky se provdali, kluci odešli za prací, protože byli šikovní, tady mohli zaplatit a tak dál. A to zakotvení, to nalezení toho, proč se někam vrací, proč je pro mě pořád tohleto město důležité. Proč já pořád tvrdím, že jsem Jihočech, přestože jsem tam žila vlastně relativně krátký období svého života. Tak to je to hledání a já si myslím, že tady my máme, říkám znovu, tu obrovskou povinnost. Tady jsou nějaké taky ty blafy, to já přeskotačím zase. Zase ještě pryč furt s tím, to jsou taky blbosti. To si někdy přečtěte, k digitalizaci, bych se vrátila, protože už se tady o tom mluvilo, a digitalizovat tu lokální paměť, protože mladěši už to chtějí vidět ve virtuální podobě, jo? Ale nebudu, ne, protože bych zdržovala, ale jo, zdržovala. Já tady chci zase ještě jeden
model, který mě oslovil strašně v Anglii. Tam se dělají měsíce lokální historie. Bylo to v září, tuším. A dělali to knihovny, muzea, archivy, všichni společně. A mě zejména ty, protože my k tomu máme jakoby nejdál, pokud jde o ty zdroje, tak mě právě úplně nejvíc nadchly ty knihovnické aktivity. Což jako v muzeu dělat nějaký prostě aktivity k historii, to není problém, v knihovnách je. A to byly naprosto úžasné věci. A jsou realizovatelní u nás. A myslím si, že i je někdo realizuje, ale málo se tomu věnujeme, málo systematicky a možná i málo hromadně. To znamená, že jako jdeme do toho všichni. Kdo jste dělal výstavu fotografií, jak to u nás vypadalo před 100 lety a jak to u nás vypadá teď? No tak, už jsem se jakože, ano, Na tyhle ty výstavy, když si promluvíte s knihovnama, který to dělali, nebo s jinýma institucema, který to dělali, přijde absolutně nejvíc lidí ze všech akcí, které se pořádají. Zrovna tak, jako když hrajou ochotníci, přijde víc lidí, než na to, když přijela zájezdovka z Prahy. Lidi mají zájem o tu svoji obec, ale je v tomhle smyslu, právě v tom historickém. Ale je zapotřebí s tím nějak systematicky pracovat a zkusit se na to podívat. Zažila jsem knihovnu, kde dělali výstavu svadebních šatů. V čem se u nás děvčata vdávala za posledních 100 let? Zažila jsem knihovnu, kde přineste svoje žehličky. V rámci těch měsíců anglické prostě přišlo 100 lidí z té obce, všichni přinesli prostě staré žehličky, co kde vyhrabali, na chudách, kde. Těch. A udělala se z toho výstava, udělalo se k tomu povídání, přišel odborník na žehličky, úžasná záležitost, lidi na to vzpomínali. Já myslím, že tímhle způsobem se dá dětem ta historie zprostředkovat úplně jinak, ještě když je navíc do toho zapojíte vys všechny ty povídání se stařenkama a schánění těch informací. A to je jedno, děti a lokální historie. A ta druhá věc je, už jsem se úplně pustila té prezentace, jak nevím, co jsem říkala. Už máme ztraceno, první světovou válku máme ztraceno, pamětníci první světové války, kteří by nám po dědinách mohli prostě povídat, jak to bylo, už nejsou. A pomalu ztrácíme pamětníky druhé světové války. Ti, co se narodili v roce 30, mají letos 85, jak dlouho ještě a v jakém stavu ještě. Za chvíli vymřou pamětníci po únorových záležitostí a národ, který ztratí paměť, si za to může sám. A my knihovníci, nikdo nám to neuloží, ale máme tu možnost. Ta druhá věc, o které chci mluvit, jsou ty příklady s dětma. Ta druhá věc, o které chci mluvit, jsou právě pamětníci. Včera jsme tu mluvili, ne, dneska jsme tu mluvili o Jardovi Vikrentovi, který byl na jedné naší akci a který nám říkal, ona mě umřela maminka. A já jsem zjistil, co všechno jsem jí neřekl a na co na všechno jsem se jí nezeptal. A protože umělec stvořil píseň a částečně s tím saturoval. A dneska mi říkala, myslím, že zase Anděla, že ta paní, která si to všechno pamatuje, že pořád odkládali to, že si s ní sednou, že se jí na to zeptají, že s ní o tom pohovoří a zapíší to, tak mezi tím dostala Alzheimera v takové podobě, že už se nikdo na nic nezeptá. Já jsem prosila pana doktora Málka, aby sepsal svý paměť, že byl jediný z knihovníků u vzniku IFLY, u té myšlenky, která vznikla v Praze, aby vznikla IFLA. A než jsme se na něčem dohodli, tak ho postihla podobná záležitost s tím výpadkem paměti. Máme kolem sebe strašnou spoustu lidí, kteří vědí strašnou spoustu věcí. Ale když se jich na to nebudeme ptát, odejde to s nima a pak už budou platit jenom ty učebnicové dějiny. Pak už budou platit, který jsou, co společenský systém jiné. Který jsou, co školní program najednou jiné. A pokud jich ku podivu děti řeknou, nebo zařadějí tu smrt Josefa Čapka vlastně úplně někam jinam. A teď nemluvím o hodnotě to, ale prostě někam jinam, úplně do jiného období.
Pan profesor Trávníček dělal úžasný projekt literární biografie. Předpokládám, že někteří z vás měli možnost se nějak účastnit, ať už třeba jako zpovídaní nebo jako zpovídající. A ten projekt, ještě ty výstupy, myslím, nebyly úplně jako perfektně zveřejněný, ale mluvilo se především s těmi s odcházející generací, se mluvilo o tom, co četli, jak se dostali k první knížce, jestli jim doma četli, co četli za to táče, jestli na to měla vliv nějaký cenzura, jak scháněli ty knížky, které byly zakázané a chtěli si je přečít, jak se dostali do roka, blablabla, jak se vyvíjel jejich čtenářský zájem. Když se to potom setřese ve větších objemech, tak z toho vzniká ta pravda o četbě národa. A já si myslím, že literární biografie byla hezká aktivita, ale u vesnických knihoven, venkovských knihoven, trvám na tom, že my máme jakoby povinnost i v rámci té opravdické historie. U nás ve vsi je pomník padlým z první světové války. Tam jsou jména rodin, které pořád v té obci žijou. A ten pomník je jako dost zarostlý a nikdo k němu nechodí. Nikdo květinu nepoloží a nikdo vlastně z těch mladých potom neví, že jeho dědeček, pradědeček bojoval na Piávě. Ale jak budou pamětníci odcházet, přestane to platit. Obzvlášť, když se pak média, internet chytnou nějaké zvláštní pravdy, která se nám 117krát obrátí a bude platit přesto, že to tak nebylo. Takže já mám s tímhle takový docela vnitřní problém, který má ještě jiné motivace a chtěla jsem, když mě Dana vyzvala, jestli bych řekla něco na téma role knihoven v té lokální historii, tak jsem si říkala, že tady pohovořím spíš tak jako výzevně, zkusme se nad tímhle zamyslet, zkusme se porozhlédnout a zkusme s těmi lidmi mluvit. Oni vám to nenapíšou. Když řeknete, prosím vás, napište mi paměti, prosím vás, udělejte, neudělají to, protože nemají čas, nemají půjď, bojí se, jakože když něco napíšou, dělejte s nimi rozhovory, zaznamenávejte je vy, dejte jim přečíst, jestli takhle to mysleli, jestli takhle to opravdu bylo a uchovávejte to, zveřejňovat se to dá, klidně až odejdou, pokud by chtěli říct něco ošklivého o svých spoluobčanech, v tom smyslu, co tehdy prováděli a tak dále. Nemusí to být zveřejněno hned a nemusí to být zveřejněno úplně adresně, ale zkusme sledovat proud naší paměti v místě, protože obávám se, nikdo jiný to za nás, nikdo jiný to pro nás, nikdo jiný to pro naši obec neudělá. Kdybychom se domluvili na měsíci lokální historie a vyzvali naše kolegy z muzeí a z archivů. Už jsme rozhýbali jiné věci jako knihovny. Možná, že by se to podařilo i s tímhletím. Myslím si, že to má své opodstatnění. I když asi nevratíš policii, tady najdeš. Děkuju moc. Děkujeme moc.